Máme krásnou Asíku, dobré ráno, Asíka. Dobré ráno. Mám Aronka, ahoj. Čau. Ahoj. Aronka, papa. Ježišmarja. Ahoj, krásný dobré ráno vám přeju i já. Dneska je vlastně neděle. A novinka je to, že Asíce začaly prázdniny. Takže není žádná škola, což je super. Jenže problém je v tom, že jsme začali uklízet celý byt, takže jakmile to uklidím, tak potom mám natočím to video house tour, jak jste chtěli. No a chtěli jste vlog z mého obyčejného dne, tak proto tady to natáčím. Já jsem vás varovala, ale chtěli jste to, tak dneska budete tak nějak s náma. Dvě důležité věci se dneska stanou. Moje tchýně má narozeniny, je 5. května. A druhá věc je to, že s Asíkou jdeme dneska. Kam jdeme dneska, Asíka? Budeme na plavání. Ano, Asíka jde dneska na plavání, vlastně poprvé tento rok. My jsme dřív chodili na plavání asi před 3 rokama, ale to už je dlouho. A dneska zkusíme jiný kroužek, jiný plavání. Tak, ale ovšem, plavání až večer. A teď jdeme uklízet. Náš dům je hotová atomová bomba, no, protože všude uklízím, tak všude bordy, tak vidíte. Takže dneska já to musíme už uklidit, protože já jsem svý koberce odnesla umýt vlastně do obchodu, to se taky dělá. Máte dvě možnosti, koberce se umýt sami, nebo mám to někdo umýt. Je to levný, takže proto já to řeším tak, že ty koberce dávám myt. Včera večer v 11 hodin mi je přinesli, na to vám to ukážu, jak to vypadá. Takhle mi přinesli umýtý koberce. To jsou koberce, do toho já ještě peru všechny deky a už je budeme uklízet, protože v Egyptě už je teplo, takže jsme na balkon, mám deku, tady se mi suší deka, teďku hned uklidím a dám prát novou. Ale ze všeho nejdřív si musím vydat kuře z mrazáku a hned za chvilku musíme vařit, aby jsme dneska jedli brzo. Takže jdeme do kuchyně vyndat to kuře. Aby se nám a za mnou je lednička. Egyptský kuřátko domácí. Tak rozmrazíme. Jdeme vybrat si druhou deku. Kdyby někoho zajímalo, tak použijem tento prací prášek Oxy, což je vlastně už tekutý prací prášek a pro naší pračku je prostě úžasný. Značka to šiba. Tak jsme se to vyndali pytel a jdeme uklidit deku. Deka složená a jdeme uklidit pod postel, pod Aronkou postel na příští rok. Je to hotové. Tak, teďko jdem na balkon složit prádlo, teda sunout prádlo a složit. Takže prádlo máme na balkoně. Jdem ho složit. Teďko asi se půjdeme ještě dodělat vlásky. Protože počkej, jesko. My děláš taky jako něco pánky, děláme každý léto, veď? Jo. Tak jdem si taky dodělat. Že jo? No. Tak když začne být v obě, tak si taky hrajeme s Asíkou. Já měl v tí řadu lásku. A ráno k takým kubka a televize chviličku, jaké písničky. Rýžičku, kuřátko. Když to dovaří, tak si dáme taky melouna. Jako právě krajního melouna. Za 9 egyptských libir, takže strašně super. Asíka, pojď na meloun. Meloun. Krásky popa melounka. Už jsme dodělali tu řadu lásku, další řadu. To trvá mi strašně dlouho. Hlavně mi neříkejte, že to mám špatně, já vím, že to mám nějak špatně, není to profesionální, je to jenom naše taková tradice a zábava, že? Tak popoj, kuskusa, belusa. Takže jedna hodina, máme tu azén do hr. A já už mám vařino, díky bohu. Takže máme kuře, stříži basmaty a trošku maličko hranolek a zelenina, to musí být.
ale tu hlavní věc, kterou jsem vám chtěla říct. Že jak jsem měla prát vlastně tu deku, tak mezi tím, co se to pralo, tak mi došla voda. Z ničeho nic, ty fadipky, jako se takhle občas může stát, že vám jde voda, nebo plyn, nebo elektrika, z ničeho nic a většinou to musíme nabít. Takže já jsem okamžitě volala Sumaji, abych zjistila, jestli je to problém jenom u mě a potřebuji dobít kartu na vodu, anebo jestli je to problém vlastně v tom našem apartmánu, celkově v tom bytě. A jestli třeba něco nespravujou. Ale díky bohu, je to jenom můj problém. Každopádně naštěstí deka se doprala, uvařili jsme. Tak teď vlastně Sumaji vyšla svého manžela Abdulu, aby mi tu kartu dobil. Jej půjdeme na peníze. Je to pro mě daleko jednodušší. Ne, že bych to nezvládla sama, ale v Egyptě většinou vám s tímhle tím pomáhají chlapy. Mně se tady to líbí, ať chlapy jen pomáhají. Tak, teď už teda jdeme dát deku na balkon a potom už jdeme papat. Ale vlastně mě to pomohlo s tím, že mi to zachránilo od toho úklidu. Nemám vodu, nemůžu uklízet. Tak jsme aspoň asi cítili ty vlásky. A chtěl musím pokračovat, ale čekám na její sestřenici, protože ty taky děláme vlásky. Takže chvilku Asika, chvilku ta sestřenice. Ta by měla přijít za chvilku, že? Jo. Tak uvidíme. Tak mezi tím, co se vám natáčelo, že nemáme vodu, tak voda naštěstí přišla. Takže už voda funguje. Takže můžeme si uklízet, ale nejdřív se najíme. Takže teďka si nám krásně doprala, jdeme to pověsit. Tak deku máme na balkoně, aby nám uschla, akorát, že už je poledne, tak už jsem sluníčko nesvítí, ale já mám to taky uschnu do večera. Teď svítí sluníčko zase, ale před hodinou se najednou zatáhlo a byl strašný vítr, že i Asika si musela oblíct mikinovi u nás doma. Pojď Asika, ukáž mikinku. Koukejte, mám mikinku, protože najednou z něčeho nic bylo zima, že? Ale taky zase sluníčko, tak doufám, že už to vydrží. Už proba květen, aby byla zima to dívky to. To je divný. Já jsem si teď nastříhla vlásky pro tu sestřenici, než přijde, abych to měla připravený. Aby to trvalo, netrvalo tak dlouho. A teď už jdeme tady opravdu papat. Papat. Asika se taky maluje, to vám ukážu. Takže když připravím stůl, Asika se bude malovat. Tak vypadá náš jednoduchý oběd, grilovaný kuře, rejže, zelenina a trošičku hrané, co jsme měli doma. Chálky se tady děti dělají, zase je čerstvý. Tak a sice došla barva na vlasy, tak ji rychle musím jít koupit. Máme to vlastně přes ulici. Takže jenom přijdeme přechod a měli bychom tam hned být. Tak už jsme přešli silnici a teď jdeme koupit tu bavlnku, kterou potřebujeme. Jdeme si na tejto krámičku. Tak teď jsme pobrali bavlnku, už máme dvě a dvě za 80 korun, což je dobrá cena pořád. Já jsem oblečená ven, jdeme komu slavit narozeniny tchyně, všechno se zdrželo strašně moc, přijel tchán, do toho jsem ty vlasy těm dětem dělala fakt dlouho, asi 3 hodiny. Tak teď jdeme k té tchyni jí popřát rychle, během 10 minut, krásné narozeniny, dát jí dort a okamžitě jdeme na plavání, takže dneska to bylo vážně formou, že jsem ani nestíhala nic natáčet, ale ještě něco vám přece doteče zdeška. Tak toto je moje tchyně, která má dneska narozeniny. Happy birthday, mom! Happy Christmas!